tak se snažím. Dobrý den přeji. Dobrý den přeji. Jak to teď vypadá na vaší zahradě Radost-Vysocké? Byla zima, Zima je a vždycky je krátká, protože já si vždycky naplánuju, co všechno se stihne za tu zimu a pak je jaro a najednou se to nestíhá, takže jsem začnatem připravu ve skleníku předpěstované, spousta práce a opravdu jsem ráda, že to jaro jde tak pomalu, protože to by šlo rychleji. Tak už nevím. Je to víc radost nebo starost? No, tak já se přiznám, že v tuhle chvíli je to víc starost, protože jsem si nemyslela, že člověk může mít takový stres s něčím, co tak hodně baví. Stres s květinou. No, stres s květinou, protože tam jsou problematické takže když se něco nesmíhne, to není území. Takže já prostě už od prosince vlastně předpěstovávám se zvětšinou. Dobrý den přeji. Dobrý den. Je, dobrý den. Dobrý. Je, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den přeji. Tady je kosa.
proč se nemá taková permakulturní zahrada líp? Tak, to je jako pro mnohé z nás vynikající zpráva. Je to katastrofická zpráva, že jsou lidé, kteří si třeba nejít. Takže vlastně ten ekosystém je historicky se užívalo hlavně na to jsou dobře techniky, vlastně jak se zaměřovat na těch závodcích a vlastně Zdravím. Dobrý den přeji.
Dobrý den přeji. Do dneška neměla jediný jablko. Je to jablko, která teda... Co to je za A já to nevím, my jsme to tady koupili prostě v Sušici, jsem tam dvakrát byl a je to rozhodované jabloň a ona říkala, no bohužel jste měli přijít ten roky, když vám to narodilo. Aha, dobře. A špatný rok, co s tím Jo. je, protože na, jak se Rozumím. Já bych se zeptala, jestli tam máte nějaké další jabloně, protože jestli ta jabloň kvete. Kvete? No tak jako snad nějaký květy tam byly, ale nějak moc včely jsem tam na ní neviděl. No, každopádně, jestli kvete, tak ten problém může být v tom, že tam nemáte opilovače, že vlastně ta jabloň nemá nějakýho kamaráda, který by jí poskytl pil na to, aby mohla vyrobit. To by mohla být ta příčina, protože když to je o tom, že je potřeba vidět, jaká je to odrůda, a ty odrůdy potřebují mít k sobě někoho, kdo je umí upilit většinou. Takže tohle by a k té první otázce to listí se rozpadne. Jo. Problém je v tom, že ty jamory, oni mají tendenci, nebo vlastně to, že házejí to listí na zem, dělají proto, které jsou vlastně v půdě. A to listí, když se rozkládá, tak je super výživa pro všechny žížaly a všechny půdní život, který zase poskytne výživu těm kořenům těch javorů. Takže je to takový rozhodování, jestli potřebujete tam mít tu trávu pod těma stromama, protože pokud ano, tak to musíte vyhrabat a zkompostovat. Mimochodem listí je výborný materiál na kompostování.